Tamhle je další kočička. Kokolenko, pojď sem. Kokolenečko. Pojď sem, kocholko. No, tam ještě další kočička. Tady má kočiček. Pojď sem. Super. Pojď, babulko. Kokolenko. Ten si bude hrát. Naše kotě je Azáčkovo. Nebo to babulka. No, macíček ten papá teda. Ten se tam činí. Pojď, Martinko, pousáčo je. Pojď sem, Miruško. Kokolenko, kam tam chodíš? Pojď sem, pojď. Pojď za náma. Pojď, kokolenko. Beruško. Nechci nějakou kočičku, tam říkal, no pojď sem, kokolenko. Tam nemáme kočičku, ty jsou tady všechny. Pojď, Marti. Tady je máme ty kočičky, no. No. Pojď, jak papají krásně. No. Pojď, Beruško, pojď sem, pojď. Martinko. Já ti odnesu bobuláka. Ven a bude.